Evening. First of all, congratulations to Pardubice to the 3 points tonight. I thought they played a good hockey game. They stuck to their game plan and they played consistent through 60 minutes. And we had our chances, especially on the power play with a 5-minute power play where we had a good chance to score the next goal. And I think it would have changed the outcome of the game, but we didn't use those chances. And Pardubice was sharp, used their 5-on-3, used the 5-on-4, and that to me was the difference in the game. So, thank you. Já děkuju za kompliment od takového trenéra, mě to těší. A máme radost ze 3 bodů z vyhrané třetí třetiny, kdy jsme zápas otočili využitou dlouhou přesilovkou. Naší situaci parádní zápas od první minuty a s vítězným koncem, takže děkuju hráčům, bylo to odmakaný. Děkuju. Tak chlapi, mizíme, jedem. Chceš řídit? To chce pít. Teda ne. Já budu řídit, Arpeon. Vozy Volkswagen vás jen tak nepustí. Vyberte si ten pravý na www.autocentrum.cz.